se hraje, TDMko, jeden život. No ne, jak tím lety sejmou jdeš na spawn, takhle. Pejčo, tady není nic vidět, ale jsi tu trávu, tyhle. Je to tak? Asi Takhle na Phoenix, no. na Phoenix, no. Jako všichni? No, ale se nehledáme, že je to TDMko. Máme se třeba aspoň otočit nebo něco? Nebo dobrý? Ne, můžete se koukat. Pravá strana, jo? Aha, Dva tam byly. jo, vidím ho. Běžíš zleva doprava? Běžel zleva doprava. Druhý tam běží. Jo, je tam. Podle něho jsou dva. Jsou vevnitř, no. Jo. Leze doleva. Máš? Podle mě se vydal ruku. Sorry, jestli to bylo moc nízko. Dobrý, jasně, no. Tak jsou všichni? Kolik jste jich zabili? Mám? Má? Hezky, to neviděl jsem ani piču. Pěkně jsi tam byl schovaný, ty vole. Ale hezky, ty vole. Dobrá rána přes toho. A to je asi všechno, ne? To je asi, to je... Asi... No. Dva jdou, tři jdou. Dva, jo, dva ještě budou. Ještě tam jsou dva, bacha, jo? Já to stanu tam, kde jsem byl, jo? Aha, pojď. Přebíhá, přebíhá. Dobrý, trefil jsem tě? Sorry, ty vole. Máš jí? Dobrý, ty vole, nedal jsem tě nějak blbě? Ty vole. Dobrý? Ty já jsem se tě lek, vole. Ready! Mám jednoho. Zádu. Já nechtěl střílet, vole, se tam zakrčil, jo? Dobrý. Tak co? Hele, jeden je přímo diagonálně na 12 a jeden byl na rohu, jo? Aha.
Mám? Ty jsme spolu, ty vole. Co, druhý team kill. Sorry. V pohodě.